Ahoj, dneska si tady hraju s vložkama do plášťů a s tmelem, abych měl hezky ulepený ruce. Tak, teď jsem akorát ze svého předního kola vypáčil tady pepinu PTP Revolution. Za mě rozhodně spokojenost. Má to takový jako specifický tvar, že to hezky zapne do rávku. Na hře je to vybraný, aby tam byl prostor pro, aby tam byla vzduchová bublina, aby to mohlo hezky tlumit. Za mě rozhodně spokojenost, funguje to, rávky to ochrání, člověk může opravdu vozit nízký tlaky. Prostě dobrý, je to lehký, dobře se s tím pracuje poměrně slušně. Zadní někde mám takovou trošku vokousanou, ta přední jako, ta drží krásně celá. No a abych to měl za co vyměnit, tady jsem nafasoval Tubolite, novinka na českém trhu. To takovýhle pytlíčku to bylo a je tam HD verze, takže odolnější varianta, single, jeden kousek, 29, přesně co potřebuju. Tubolite je vlastně řešení dost podobný pepině. Taky to má takovýhle vybrání nahoře, aby se tam prostě vytvořila ta vzduchová kapsa, aby to prostě mohl ten plášť hezky pracovat, aby to mohlo tlumit, aby to byl prostor prostě pro vzduch. Specialitou tadyhle toho řešení, bude to někde vidět, je, že tam je ještě jeden takový jako kanálek vevnitř, z vnitřní strany, tam, kde je pepina plná, tak tady je to ještě takhle vytvarovaný, aby tam s nás proudil vzduch, když to foukáte a vypouštíte. A takže to nacpu do kola a uvidíme, co to udělá. Jedem! No a když už jsem si sebou vzal ten hruďák, tak zkusíme takovýhle elegantní handsfree řešení, abyste viděli, jak se s tím pracuje. Plášť je dostatečně promaštěný, takže by to tam snad mělo jít jako slušně. Ještě celý dolejt mlíko. A vypadá to, že by to mohlo jít. Jako abych byl maximálně stylový, tak bych tam měl dolejt něco od Petyho, Steva Peta, když už to dělá Aspire, ale to jsem ještě nenafasoval, na to taky dojde. Zatím tam máme Squirta, můj osvědčený, oblíbený tmel. A teď už to tam jenom nějak dorvat do konce. Mám sice rád, když se to dá zvládnout bez montpák, ale nechci si zase zničit ruce. Takže já se šikovný montpáky od SKS, od bratrů z NDR. A jsme doma. Je třeba ty montpáky jsou fajnový, že tady mají na vypouštění ventilku a zároveň je tady udělátor na utahování vnitřku ventilku. Je to tam. Tradiční chvíle napětí, ale když je tam vodka, se to většinou po chvíli chytí. Pink, pink. Do atmosféry stačí. Tradičně jenom ty oblencaný rávky otřít, ať to není hnusný. Moje oblíbená disciplína, roztáčet mlíko
jak jsem říkal, hej, tubolejta, a ještě druhý pytlík do zadního kola. Jo, to je SL-ko, ještě odlehčený, to pak teda zkusím na jiný kolo, jasně. Tak HDčko jsem měl dát do zádu. To nevadí, vepřu je taky dobrý. Čau kozy. Až to ještě rozbalím, to SL-ko je takový hubenější, no, teda nějakýho All Mountaina trailovýho kola na Endura, myslím, že jsem dělal dobře, že jsem dal to HDčko dopředu. Dám ho dozadu, tohle pak třeba zkusím dopředu. Ještě si s tím pohraju. Publikum, děkuju. Nežer ten, ne, to je od mlíka, to nežer. To by ti bylo špatně, i když je biologicky odbouratelný. Nevím, co to navají za australský mlíko do toho holky. No, ještě můžem, ať je to stylový. Máme tam stikérku. Ať víme, co vozíme.